Městys Medlov leží v Dýsko-Svrateckém úvalu na řece Jihlavě. A právě tady najdete svůj vysněný domov. Rodinný dům byl postaven v roce 2016. Obklopuje jej pozemek s upravenou zahradou a levandulovými záhony. Plocha zahrady je 477 metrů čtverečních. Ani velká, ani malá. Zkrátka, tak akorát. A kdyby vám samotná zahrada nestačila, můžete se branou v plotě ocitnout na společném dětském hřišti. Samotný dům je koncipován jako čtyřpokojový s kuchyňským koutem. Pokoje jsou sice menší, hlavní obývací pokoj však dosahuje 28 metrů čtverečních a je tak ideálním centrem pro celou vaši rodinu. Mateřská škola, základní škola, sportovní areál, hospůdka Medlov, centrum Brna, vzdálené 20 km. Pokud ještě váháte, přijďte se podívat.